Já jsem se tak strašně těšila, až začne jaro a bude svítit sluníčko a budu moct trávit spoustu času venku. Jenomže to jednou pěkně vyhládne a stejně zase skončí v kuchyni. Tak pojďte, dáme si spolu něco dobrého. Patenty s cukrem a makem, do huby jedu jak vlakem. S panem Píštěm si dneska uvaříme společné první bez masa jídlo, je to tak? No ano, dokonce první sladké jídlo. Takže sladké a bez masa, shodneme se na tom, budou to patenty. Patenty s povidlí a mákem. To je úplná klasika, nejenom na Slovácku, o tom si řekneme. Čím začneme? Začneme tím, že si uvaříme den dopředu brambory ve slupce, které následně můžeme nastrouhat najemno. Najemné. Mm-hmm. A proč je vaříme den dopředu? Vaří se den dopředu, protože aby, dá se říct, do druhého dne trošku oschly a ztratili část svojí vlhkosti, aby se tam nemuselo dávat tolik mouky. Oni vlastně hodně pouští vodu, ano. Že jo? Takže aby nebyly tak vodnaté. Takže najemno nastrouháme. My jsme mluvili o tom, že patenty jsou typické slovácké jídlo, ale nejen. Kde všude se dělají patenty? No tak to není jenom Slovácko. Je na Slovensku, v různých obměnách, v Maďarsku jsem to viděl a všude to má jiný název, samozřejmě na Slovensku jsou to třeba lokše a nedělá se to jenom na sladko, dělá se to i k masu, jak k pečenému masu, tak vlastně třeba k vepřovému masu, ale nejčastěji jsou kačená husa. Zelí patent. K vaší kachničce. Vy taky pasovali, dokonce mě by to aj chutnalo. Mm-hmm. Jak jsme měli tu kachnu, tak k tomu by to taky nebyl špatný jako příloha, patent. Mm-hmm. Takže je to buď jako hlavní jídlo, nebo třeba i dezert? Dezert nebo příloha. Mm-hmm. Dál potom ty patenty můžou být v různých obměnách, jako je například ořechy, potom někdo to má rád s marmeládou, dál třeba kachní játra se vlastně udělají s cibulkou a trošičku, když se nakájí na trošku a jak je to studené, tak se to s tím dá natřít, srolovat a jíst. Takže i na slano. Ano, samozřejmě. To by nám mohlo stačit pro nás. Co teda s těma bramborami? Já vás poprosím osolit takovou malou špetku, protože trošku. Budeme to dělat na sladko, tak aby to... A jediná věc, která se tam přidává, tak je hladká mouka. Postupně. Ať se to dobře promíchá a ono se to stejně bude muset vypracovat ručně, ale jakože ze začátku se to může pěkně propracovat, aby se promíchla ta mouka úplně všude. Není to na žádné strojové míchání, prostě z toho by ty brambory, kdyby tam byly v tom stojí větší otáčky, tak by to daleko víc zvlhlo. Tak, můžete, tak třetinu. Tož s patentama je to jak se všeckým v životě. V jednoduchosti je krása. A ještě je to aj levné. A že nerozumíte na patenty? No a když se řekne laty, podešve, anebo přesňáky, aj tak sa tému placatému ser teplý říká. Včíl sa robí na teflónu, ale babienka jich robila přímo na plotně. Tak ještě já vás poprosím, si vezmu trošičku a už budeme finishovat, už to těstíčko bude asi odpovídající. Už to drží pohromadě, nevypadalo to na začátku, zase ale... nesmí se tam té mouky přehnat, aby to nebylo tvrdé, ale musí tam být dostatečné množství, aby to zase drželo pohromadě. Takže taková trošku alchymie, anebo zkušenosti. Tak kdo ví, má práci s těstem, tak jako si určitě poradí. A jinak je to pokus omyl. Uděláte první placku a budete vědět, jestli je tam toho moc nebo málo. Podobně jako palačinky. Jestli je řídké nebo husté těsto. Tak. Od palačinek se to liší, i když to vypadá vizuálně podobně. No ten finální výrobek vypadá velmi podobně, ale liší se to hlavně tím, že tam patří brambory. Tak a teď děláme co? Teď udělám kuličky, ze kterých budeme... následně válet placky, které budeme upékat. Můžu zkusit? Jo, ano. Zase jak velkou kuličku uděláte, tak velkou placku budete mít. To těsto už opravdu pěkně drží pohromadě, takže přece jenom nějaká ta vlhkost z těch brambor tam zůstala. No samozřejmě, že to tam zůstalo. Kuličky máme. Tak můžeme přijít k další fázi.
To je vyválení té placičky. Já si tu mouku nechám tady na po ruce, aby byla podmučena dostatečně, aby to šlo velmi dobře, jak když lehce rozmáčknám. A my si je nebudeme vyvalovat dopředu, ale vždycky jednu vyválíme a dáme rovnou na plotinku. Ano, protože jednak má tendenci se přichytávat. A když je to dlouho vyválené, tak přece jsou tam brambory a není tam ani vajíčko a je to takové vlastně těsto křehké, dá se říct, tak by nám to mohlo se přilepit, rozpadávat. A opravdu vidíte, i když je to pomoučené, tak se to, aby se to nelepilo a snažit se vyválat. Samozřejmě čím tenčí, tím lepší. Na takové ty věci, na zamotání, jako na potřítí, povídal, ale já to mám klidně rád i silnější. Jako příloha by to mohlo být jako tlustší. Vidíte, z takové malé kuličky, celkem dost velká placička. Tak a teď pozor, dáme to na plotínku, která není ničím potřená, žádným ano, tukem. Ano. Na sucho. Na sucho, středně rozehřátá a vlastně, dá se říct, dosušujeme to. Jak poznáme, že je ta placka upečená už z té spodní strany? No tak bude upečená, bude mít pěknou barvičku, změní barvu, vidíte, zatím je bílá, takže je to jedna změna barvy, jedna ze známek toho, že už je zapotřebí ji obrátit. Dřív na plotnách to bývalo vypečené až bývávaly takové až skoro černé do hnědé kolečka od té plotny. Puchýřky. Puchýřky. A vlastně podle toho se to pozná. Že ale on se spíš tak jakoby suší, že? Ano. A potom, až bude opečená. Zajímavé je, že a sundáme ji, tak ji budeme vlastně pak ji potřeme sádlem. Hned budeme potírat a hned budeme i plnit. Nemusíme, můžeme jich pár udělat a můžeme je plnit až toto. Vidíte, už to začíná dělat puchýřky, nafukovat se. A když ho otočíme, tak ejhle. Safravy furt melete a já nemůžu nic říct. Proč ty patenty vlastně mažeme tím sádlem? No, sádlem se mažu jednak, je to tenké, je to z mouky, takže by to trošičku stvrdlo ty placky, aby ostaly takové vláčné. A taky dávají tomu, to sádlo dává taky trochu tomu chuť. Tak a to byl poslední. Poslední, natřeme sádlem, máme hotovo. Co teď s nima? Teď si tu uděláme trošičku pořádek a budeme potírat povidlem. Máme předposlední fázi, poslední pak bude to jezení. Budeme patenty zdobit, plnit, mazat, naplnit, jak je komu líbo. Takže tradiční povidla a dáme i do nich rovnou mák, nebo se dělají zvlášť? Takhle posypeme to jenom takhle lehce a pak dáme ještě nahoru. Můžeme to zrulovat, můžeme přehýbat, to záleží podle chuti, ale většinou je to jako prostě na těch stánkoch nebo tak na těch trhoch domácích to bývá srulované. Je to skladnější, díl to udrží takovou určitou svěžest, nevysíká to, líp se s tím manipuluje. A vy jste říkal, že ještě jedna finta, když aby zůstaly déle vláčné? No, manželka vlastně při té výrobě, jak je skládána talíře, jak je potře, tak je vlastně si přikrývá vrškem do mikrovlnky normálně pokličkou a oni opravdu pak zůstávají díl takové vláčné, že opravdu, když jsou to hodně tenké, tak mají tendenci osychat. A vlastně jsou prostě toto, udrží je díl takové čerstvé. Ze 4 obyčejných brambor jsme vytvořili spolu s panem Píštkem tyto neobyčejné patenty. Já vám děkuji za spolupráci. Prosím. A vy nemusíte čekat, až u vás ve městě bude jarmark, můžete si patenty připravit sami doma. Recept je jednoduchý a chutnají výborně. Nashledanou a dobrou chuť. A včera vám povím o patentech to nejdůležitější. Babě! Na patenty budete potřebovat 1 kg brambor, 200 gramů hladké mouky, rozpuštěné sádlo, sůl a povidla. Na posypání mletý mák nebo cukr moučka.
málo sladký. Dobrý. Vidlička dělají úžasnou chuť.